jestli zástupce vůbec nějakého týmu ani na střední škole není možný. Zuzana Drtilová v Mladé frontě dnes napsala: v Česku končí věhlasné divadelní soubory, nemají peníze, jsou závislé na dotacích, o kterých často rozhodují. Za A. úředníci s vkusem středního proudu, za B. profesionální herci s vkusem středního proudu. Uvidíte živé herce a vaše reakce mají přímý vliv na jejich výkony. Vaše úloha je dát hercům najevo, že si vážíte podívané, kterou vám připravili. Myšleno smích v humorných pasážích, jásot, pokud jste k němu vyzváni, potlesk, pokud se vám něco líbí, a jekot v případě, že jste vylekáni. Nelekněte se. Za chvíli zhasneme světlo. Aby se umělci mohli plně soustředit na své role, musí být publikum neviditelné. Přejeme vám příjemnou zábavu.